Mnoho z nás se již setkalo s radami, které tvrdí, že jejich dodržování může zvýšit vaši šanci na přežití. Dejte si však pozor, mnohdy návody, které vám předkládá televize nebo třeba knihy, vám mohou spíše ublížit. Pokud se tedy plánujete ztratit uprostřed pouště nebo se nechat ušknout jedovatým hadem, doporučuji vám se na toto video podívat. Číslo 10. Vysávání jedu z rány po kousnutí hadem. Tento návod jste pravděpodobně viděli v nejednom filmu či seriálu. Po ušknutí jedovatým hadem je oběti rychle vysátá krev jakožto jediná možnost její záchrany. Doopravdy však tento proces může naopak stav ušknutého ještě zhoršit. Studie ukázaly, že pokud se pokusíte například rozříznout ránu a vysát vstříknutý jed, oběti tím v žádném případě nepomůžete. Naopak, tímto krokem pomůžete jedu se rozšířit ještě rychleji. Nesnažte se ani končetinu obvázat škrtidlem. To nedokáže zastavit proudění jedu do dalších částí těla. I kdyby se vám podařil všechen jed škrtidlem zastavit, velké množství jedu v malé části tkáně by způsobilo větší poškození končetiny, než kdyby byl jed rozprostřen po těle. Nežli zkoušet napodobovat filmové hrdiny, je podle odborníků lepší se nejprve pokusit zapamatovat si vzhled hada, aby jej mohli později lékaři identifikovat a použít vhodný protijed. Co byste měli udělat, je zabránit oběti v dalším pohybu a položit končetinu pod úroveň jeho srdce. Toto pomůže zpomalit rozšiřování jedu po těle. S dalšími body může pomoci i případný doprovod. Zajistěte, aby se poraněný nehýbal. Ideální je pomoci mu si lehnout či sednout, čímž se sníží tepová frekvence. Určitě neumývejte místo pokousání, zbytky jedu v okolí rány totiž mohou pomoci identifikovat typ jedu. Ránu místo toho zakryjte, nejlépe bandáží či kusem látky, abyste zabránili případné infekci. Nakonec zavolejte pomoc a předejte důležité informace o své lokaci, situaci a ideálně i o vzhledu hada. Pokud jste však uvízli uprostřed ničeho bez telefonu, doporučuji vzít si příště telefon či vysílačku. Další opomíjenou informací je, že 80% všech ušknutí je takzvaně suchých, tedy že hadi při kousnutí do těla nevstřikují žádný jed. Tak či tak, dejte si pozor, nezáleží na velikosti hada či bolesti po kousnutí, jed některých druhů může totiž začít působit i po několika hodinách. Číslo 9. Předstírání mrtvoly při útoku medvěda. Jedna z nejznámějších rad o přežití je asi tato. Předstírejte mrtvolu, čímž odradíte medvěda od dalších útoků. Problém je však, že tato strategie bude fungovat jen u medvěda grizzlyho. Pokud se před tímto druhem rozhodnete utéct, pravděpodobně ji vyprovokujete. Grizzly je navíc velice rychlý, aby dohnal olympijského běžce. S vámi tak asi nebude mít sebemenší problém. Avšak hraní mrtvoly na medvěda Baribala nebude ten nejlepší nápad. Vyrážíte-li tedy na výlet do oblasti, kde se medvědi vyskytují, měli byste si s sebou přibalit i pepřový sprej proti medvědům. Když už se však s touto šelmou setkáte, přikrčte se a velice pomalu se začněte stahovat do bezpečí. Snažte se také nedělat moc velký hluk, ten by totiž také mohl zvíře vyprovokovat. Je-li ale kontakt nevyhnutelný, použijte sprej přímo proti obličeji medvěda. Pokud u sebe sprej mít nebudete, nebo na vás Baribal zaútočí dříve, než sprej najdete, zaútočte na medvěda taky. Baribal totiž většinou útočí jen na oko, aby zjistil, zda se bude jeho oběť bránit. Využijte všechno, co najdete po ruce. Baterku, kámen nebo třeba jen klacek. Snažte se mířit na hlavu, především na místa, jako jsou oči nebo čenich. Pokud dostanete nápad vyšplhat před medvědem na strom, mějte na paměti, že medvěd bude umět lézt na strom mnohem rychleji než vy. Pokud tedy někdy nastane situace, kdy zahlédnete medvěda v dáli, pokuste se vyhnout kontaktu s ním. Číslo 8. Hledání jídla jako první bod k přežití. K přežití v přírodě, ale i civilizaci je zapotřebí jídlo. Nikdo totiž nechce umřít hlady a tak by mělo být prvním bodem hledání potravy. Nebo ne? Dospělý člověk dokáže žít bez jídla několik dní až týdnů. Mahatma Gandhi ve svých 74 letech dokázal přežít bez jídla 21 dní. Samozřejmě však musel dodržovat přísun vody. Proto se i vy nejdříve zaměřte na hledání pitné vody, protože dehydratace nastane mnohem dříve nežli hlad. Jakmile najdete zdroj pitné vody, dalším bodem bude vytvoření přístřešku a až poté byste se měli zaměřit na hledání potravy. Číslo 7. Zahnání žízně pojídáním sněhu.
předchozím bodu jsme si vysvětlili, že voda je to první, na co byste se měli zaměřit. Proto pojídání sněhu, který je v podstatě zmrzlá voda, by mělo být to samé. Teoreticky ano, avšak vždy před konzumací byste měli nechat sníh rozmrazit a převařit. Pokud budete jíst sníh přímo, vydáte teplo na přeměnu sněhu na vodu, snížíte tedy svoji tělesnou teplotu, což může vést až k podchlazení. V potaz musíte také vzít i to, že sesbíraný sníh pravděpodobně obsahuje různé bakterie a mikroorganismy, které mohou být pro tělo nebezpečné. V první řadě tedy hledejte například řeku či potok. Pokud je okolo sníh, může se stát, že budou tyto zdroje zamrzlé. Při nabírání sněhu se tak snažte najít sníh bez viditelných nečistot. Číslo 6. Zahřívání omrzlé části těla třením. Nemáte dostatečně teplé oblečení v chladných podmínkách? Potom se může stát, že vám nechráněná část těla může omrznout. Jestli jste se do této situace dostali, pravděpodobně vám omrzly konce končetin, jako jsou ruce či nohy. V žádném případě se však nesnažte tuto část zahřívat třením. Třením byste totiž mohli otevřít vyschlou kůži či případné puchýře. Určitě postižené místo ani nepotírejte mastí či jiným materiálem, hrozilo by zanesení infekce. Ideální je člověka s omrzlinou dostat do teplé místnosti nebo alespoň do závětří. Ideálně podávejte osobám s omrzlinami teplé oblečení, horké nápoje či nabídněte teplou lázeň. Vyvarujte se však alkoholu. Žádná z uvedených činností by neměla způsobovat bolest. Číslo 5. Mech roste vždy na severní straně stromu. Další zrad říká, že pokud se někdy ztratíte v přírodě bez kompasu, nejjednodušší způsob, jak nalézt sever, je hledat mech na stromech. Ten totiž prý vždy roste na severní straně kmenu. Pokud se však budete řídit touto radou, počítejte, že na tom budete hůře než Stevie Wonder. Pravdou je, že mech roste na té straně, na kterou tolik nesvítí slunce. Severní strana by tomuto popisu odpovídala, avšak pokud by byla spodní část stromu zastíněna křovím, rázem by se stala tato rada bezcenná. Mech tak světové strany naprosto ignoruje a řídí se pouze tím, zda je dané místo chladné, vlhké a ve stínu. Číslo 4. Přespání v přírodě je třeba pouze přístřešek. Na internetu je k vidění mnoho videí ohledně toho, jak si vytvořit v lese přístřeší například z větví či klacků. Divák se tak může mylně domnívat, že pokud si v divočině postaví přístřešek, kde se může schovat před rozpáleným sluncem či studeným deštěm, je v podstatě v suchu. Pravdou však je, že nejdůležitější část přístřešku je postel. Pravda, přístřeší poskytující ochranu před větrem a deštěm je důležité, avšak stejně tak vám může poskytnout ochranu i velký strom či naskládané větve. Začne-li však pršet, země pod vámi zvlhne a vy tak můžete snadno prochladnout. Je tedy mnohem jednodušší si nejdříve vytvořit zvýšenou postel, přes kterou poté naskládáte třeba větve, nežli vytvořit si přístřešek, do kterého se poté budete snažit vměstnat ležení. Nejjednodušší bude pravděpodobně položit si vedle sebe dva dlouhé klacky a přes ně položit další vrstvu menších klacků. Navrch už jen stačí položit listí či menší větve, aby vás dozad nebodaly zahnuté klacky. Pokud budete mít u sebe i lano, můžete si postavit i trochu důmyslnější postel. Nakonec stačí přes ležení opřít pár zahnutých větví a přístřešek s postelí oddělenou od země je na světě. Číslo 3. Odvrácení útoku žraloka udeřením do nosu. Šance, že na vás zaútočí žralok, je astronomicky nízká. Popravdě je větší šance, že zemřete po zásahu bleskem, nežli při útoku žraloka. Představme si tedy čistě teoreticky situaci, při níž byste se mohli setkat se žralokem. V první řadě si řekneme, proč rána pěstí do hlavy není dobrý nápad. Pokud jste toto nikdy nedělali, určitě to příště v bazénu vyzkoušejte. Potopte se pod vodu a machněte pěstí před sebe. Uvidíte, že vaše ruka se nepohybuje ani zdaleka tak rychle, jak byste si představovali. Narazíte-li tedy na žraloka, snažte se plavat pryč pomalým tempem, existuje totiž šance, že si vás nevšiml, nebo že vás záměrně ignoruje. Pokud už dojde na útok, je dobrým terčem oko či žábry. Před plaváním si však vždy dejte pozor, abyste neměli na těle žádnou otevřenou ránu. Jestli se vám při plavání něco stane, nebo vám jen začne téct krev z nosu, je určitě lepší okamžitě vodu opustit. Číslo 2. Pokud sejdete z cesty v poušti, okamžitě začněte hledat vodu. Nastane-li situace, že se ztratíte na poušti,
určitě nezačínejte zběsile hledat zdroj vody či pomoc. Zde je důležité zůstat hydratovaný a šetřit s vodou v těle. Okamžité hledání vody však naopak zatíží tělo a vy se začnete potit. Co byste měli udělat, je najít stín a čekat, než přijde noc. Většina pouští se skládá z kamení a balvanů, takže by to neměl být takový problém. Hledání v noci nebude pro vaše tělo tak náročné a když budete mít žízeň, napijte se. Klidně vypijte vaši jedinou lahev vody. Mrtví lidé, kteří byli nalezeni v poušti, totiž u sebe měli vodu, kterou si šetřili na později. Určitě se však nepokoušejte pít vodu z kaktusů, protože nikdy nevíte, zda-li nejde o jedovatý druh. A číslo 1. Převařením vody získáte vždy vodu pitnou. Ztratili jste se, našli jste zdroj vody a teď už jen zbývá vodu nechat převařit. Nebo ne? Pravdou je, že jenom převařit vodu nestačí a že takováto voda může být nebezpečná. Převařením sice zničíte škodlivé mikroorganismy a bakterie, avšak ať už budete vodu převářet jakkoliv dlouho, nezbavíte se tím škodlivých usazenin. Před převařením vodu nejprve přefiltrujte přes kus látky, která bude sloužit jako primitivní filtr, a až poté přejděte k vaření. Člověk nikdy neví, kdy se dostane do podobné situace. Je tedy důležité, abyste věděli, jak se zachovat a nenapodobovat leckdy mylné filmové rady, které můžou znamenat rozdíl mezi přežitím a smrtí. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, určitě tady zanechte like a do komentářů mi napište něco hezkýho. Zároveň, pokud chcete vidět podobná videa, určitě tady nezapomeňte zanechat odběr. Já jsem Farky a uvidím se s vámi u dalšího videa. Čau.